Takže zdravím všichni a vidíte pro dalšího videa. Dneska se zahráme Romanem Grab the Bottle, kde já hraju za nějaký děcko, který musí prostě si chytnout to svoji flašku. Určitě si pamatujete ten moment, kdy vám byly 2 roky, na se nejspíš si to nepamatujete. A chtěli jste tu podělanou flašku, kterou vám prostě ti rodiče nechtěli dát. OK, tady máme takový krátký story. Ten obličej vlevo dole nevypadá, jako kdyby měl 1 rok. To je jedna jediná věc, která mě tady trochu nesedí u tohohle. Tak jo, každopádně musíme najít si svoji cestu k té flašce. Press grab to continue. Aha. OK, ready? Ano, já jsem ready. Takže jdeme do toho. Oh, oh shit. Ježišmarja, nemáš tu ruku nějak dlouhou. Au, au, ne, to jsem nechtěl. Oh, chudák. OK, musíme tady opatrně, až úplně k té flaštičce. Tak, a teďka to musíme přitáhnout. Jej, máme to. Jo, takhle, takže máme i teďka dokonce a nějaký bonus. Jak se říká tam ty věci, pro boha, já jsem úplně na to zapomněl. Cucátko, ježišmarja, OK. Dobrá, takže první musíme jít pro cucátko a potom v ten moment, jakmile máme cucátko, to může být pro tu flašku a vyhrajeme tenhle level. Tady tohle snad zvládnu, tady tohle může být až tak těžký, ne? Říkejme, že tady tohle nedám. Teďka bude tady prudká otáčka. O, pojď! Dobrý, máme to. Tak a ještě, ježíš pro boha, jak daleko? Ještě můžeš tu ruku napnout, můžeš tě to vysvětlit, pro boha. Tohle je geniální hra. Já nechápu, jak tohle mohlo někoho napadnout. Tohle absolutně nedává vůbec žádný smysl, ale já to beru. OK, takže další věc, co tady máme. Jo, takhle, takže kouli můžeme nějak potlačit, když tam nám bude zavazet. Jasný, tohle snad zvládnu. A co vůbec tady tohle? Co se tady děje? Jo, přes tohle taky nemůžu jít. Aha, wait, what? Jak to, že přes to nemůžu jít, proboha? To je taková blbost. OK, no, tak půjdeme tady, bažíte hrozně, jak tu ruku má úplně červenou. Oh, oh shit. Tohle asi je konec, že? Takže mám vždycky jenom 2 životy. Jasný, dobrá, tak ještě jednou. Tak pojď sem, ty parchante, ty budeš můj. Dneska budeš v mý hubě. Teda, to zní strašně divně, ale prostě je to tak, zvykejte se na to. Je, tady mě je 1 rok. OK, tak jo, tohle musíme trochu potlačit. Tak, a dostat se úplně až na spodek. Tady seš. Já obdivuju, jak může vidět, kde ta flaška je. Je přesto, jak je malej, tak vždycky ví, kam má jít. OK, pres. Co je teďka tady tohle? Co se pro boha tady stalo? Má chuť na flaštičku. To je všechno? OK, jo, takhle, takže já první musím chytnout to téčko a potom to dropnout, aby jsem se mohl dostat té flašce. OK, dobrý, to chápu, ale počkej, jak se tam dostaneme vůbec? Asi půjdeme úplně takhle přes vrch. Jak vůbec můžu daleko napnout tu ruku? To je jedna věc, která by mě fakt jako zajímala, ale já se očividně to funguje. OK, ale jak se tady otočím? To nedává moc smysl. Jak se tady mám pro boha otočit? OK, asi se neotáčím. Ne. O, Ježíš Maria, ty jsi takový parchant, pojď! Tak? A zpátky? Ne? Oh, OK, tak jo, ještě jednou. Oh, už to mám zpátky, konečně, tak jo, rychle, tahej. Proč to mi dává takovýhle zvuk, když tam probohat tady tuhle věc? OK, drop. Super, máme to. Tak jo, teďka ještě musím pro tu cucátku a potom nakonec můžeme pro flašku. A vyhráli jsme. Já tomu nemůžu uvěřit, jak můžeme tady tohle vyhrát. Počkat, tak teďka bude těžká otáčka. Oh, to si dělá stranu celý od začátku teďka. Ježiši, a pojď, už jsi skoro tam, tak ještě kousíček a drop to. Super, tak jo, a teďka ještě se dostaň k tomu podělanému cucátku, ať můžeme jít dál, proboha. No tak, to dáš. Oh yes. A otočka ještě tady. A máme flašku. Hurá. Já nechápu, jak už mě takovou radost, takovýhle blbosti. Tak jo. A počkej, tam máš i dokonce, jak moc se napnul tu ruku. A tam jsme měli 9,7 metrů. To není vůbec špatný. Můžeš si to i dokonce tady zrychlit. Jo, aha, OK, jak čemu mi to zrychlení je? Jo, takže když dám šipku dolů, tak můžu zrychlit si tu hru. Počkat, pozor, já jsem teďka o tomhle moc nepřemýšlel. Proboha, já mám takový špatný pocit. Že jsem, můžu, Ježíš Maria, já jsem se úplně tady v tomhle zamotal, počkat, co mám udělat teďka, sakra, tohle nevyšlo úplně podle plánu, počkat, tak půjdeme tady zpátky, já se tam vlezu, OK, možná se tam nevlezu, já budu muset jít zpátky. Ježíši, já jsem úplně jibu, počkat, aha, já už vidím, co musím udělat, víte co, kde je ten problém, tak já vám to ukážu, musíme takhle tady dolů, tak, potom to natáhnout. OK, tak možná ne. Dobrá, tenhle level možná bude trošičku těžší, než jsem si myslel. Já mám pocit, že úplně první věc, kterou musíme udělat, je dostat tady ten balon pryč. No, respektive musíme ho dostat nahoru. Myslíte, že je to možný? Oh, oh shit. OK, tak možná ne. No tak přemýšlej, tohle není až tak těžký. Já tady to hledám. OK, takhle teďka jsem si vůbec nepomohl, to já vám teďka říkám na rovinu. Co vůbec tady tohle? Tady to mi taky nepomáhá. Tak jo, teď a dropni to. Oh yes, počkat. Ne, tohle nevyšlo. OK. Dobrý, dal jsem to, já jsem to nějak nedomyslel potom, já se to přiznám, ale domyslel jsem to, dělám si z vás stranu, to byl celou dobu prank, já tohle dám, podívejte na mě teďka, jak se tady tohle dávám, OK, tak jo, mám to, hurá, a vynechal to přitáhni k sobě, a zdrhej, když si toho někdo všimne, jo takhle, takže já se teďka musím dát pozor, kam dropnu ty objekty, ale počkej, a proč by to vadilo, když to třeba někam dropnu,
Jo, takhle, aby mě to třeba nespadlo na ruku. Jo. Jenom to vyzkouším teďka, co to udělá, protože tohle mě by fakt jako zajímalo. Ale, OK. Jo. Chceš to třeba dropnout takhle. A to vadí něčemu, že jsem to takhle dropnul? Jaha, já už to vidím. Já už to vidím, já budu potřebovat tam to použít, totiž tam úplně vzadu. Já jsem si to nějak nedomyslel. OK, tak jo, pojďme reset, ještě jednou. A pojďme tady ba! A takhle, super, takže teďka to můžu vrátit zpátky. A teď bude přijde, teďka přijde ta nejhorší část, teďka to musím chytnout. Drž to, ještě chvilku to drž. Tak, už si skoro tam, už si skoro tam. A, pop. Dobrý, super, tak jo, teďka tam máme tady tohle. A teďka musíme udělat prudkou a trošku doprava. Uhni, sakra, podělanej míč. Ježišmarie, jak se můžeš takhle ranit o ten míč? Já. No tak, mám to, yes! Já jsem to dal! A trvalo mě to, dal jsem to skoro na první pokus. Kolik jsem, jednou jsem umřel maximálně. Ty další dvě bych nepočítal, to byly lagy. Tak jo, budeme další. Ježiš, tady tohle proba, můžete mi to vysvětlit. Pojďte na toho týpka, jak tam sedí. Jestli bych měl takový miminko, tak abych se sakra děsil. Já nevím, co bych s tím dělal. Jako já chápu, že možná bylo trochu jiný. Překvapivě, když má tak dlouhou ruku, tak asi určitě není úplně normální. Tak jo, tentokrát jsme v kočárku a snažíme se vloupat do nějakého baráku, aby jsme dostali ty naše věci. Akorát, wow, co tohle sakra je? Tak tohle je šílený. Tak tohle je doslova, tohle je opravdu šílenost. A já mám pocit, že jsem se teďka zamotal. Já mám takový špatný pocit, že tohle úplně nevíde podle plánu, ale nejsem si úplně jistý. Možná to vyjde podle plánu, já teďka nevím, akorát nevím vůbec, kam mám teďka jít. Oh, pojď! Oh, yes! Ne. No tak. Oh, proč jsem musel dát tu ruku tak debilně? Tak jo, a vrátíme se teďka tady takhle zpátky. Oh, ne, já už jsem to myslel, proboha. Oh, to je tak strašně těžký, vy se musíte dostat do tak strašně malého místa. Jo, takhle. Já jsem vůbec neměl tam použít tam tu věc. Cože? Co tohle sakra je za černou magii? Tohle jsem s tím ale počítal, sakra. Ok, ale vím tentokrát, co budu moc udělat. Já mám takový pocit, já ježišmarja, ale nebudu mě tam to cucátko jedno. Já mám pocit, že se o mě to nepovede. Akorát musím teďka vzít ten papír. Ne, nevezmeš ho? No tak. To je tak strašně bolí místo. Oh! Ok, tak jo, změníme úplně kompletní strategii. Tentokrát půjdeme takhle dolů úplně na začátek, protože možná to bude úplně nejlepší nápad teďka, který jsem měl ve svém životě. Teďka půjdeme takhle opatrně nahoru, aby jsme se vůbec ničeho nedotkli. Ale mě se dotkli ničeho. Tak jo, teďka přijde ta nejhorší část, protože tady tohle je fakt brutálně těžký, ale prosím, já to dám, já jsem fakt dobrý. Oh yes, tahy to zpátky. Pojď. Opatrně to celý natáhni zpátky. All the way. Pojďme ještě trošičku. No, ještě pokračuj. Tohle ještě nestačí. Tohle ještě určitě nestačí. Tak a úplně to resetneme tady, aby já jsem to měl trochu pohodlnější. Tak a tady teďka přijde ta druhá těžká část a já musím tady úplně takhle na vrchu. Tady tohle takhle zatáhnout. Tak a ještě tady tohle musím takhle zatáhnout. Oh yes. A teďka přijde ta druhá část a já mám pocit, že jsem se zase zamotal. Já jsem takovej podělaný vůl. Já se tak strašně nesnáším. Ne, to je dobrý. Tady mám záchranu. Pojďte na moji záchranu. Oh yes. Pojďme zpátky zatáhnout. Ještě to je tak úplně brutálně sorry tady tohle. Tohle je dokonalý. Ok, tak jo, tak. A jdeme si pro naši flašičku, ne! Ježišmar, já jsem mám teďka se otočil na špatnou stranu, prosím nepodělej to, prosím, ne, já jsem tady tohle dělal tak dlouho, yes! Mám to! Konečně! O, já jsem tak dobrý. O, 23 metrů jsem potřeboval. To je hrozný. Ok, já chci teďka další, sakra! O, ne, tohle vypadá hodně komplikovaně, ale já jsem na to ready. Počkej, co musíme teda udělat úplně první? Aha! Počkat, ono to cucátko je tam nějak schovaný? Vidíte ho? Jo, takhle. A teďka musím jít pro něho sem. Wait, počkat, tohle nedává smysl. Já jsem si to nedomyslel, mám pocit. Mám takový špatný pocit, že se nedostanu ke svý flašce. Já mám takový špatný pocit, že se dostanu ke svý flašce. Tak jo, zkusíme plán B tentokrát. Musíme tady prostě vlíst tu ruku dvakrát. Tak jo, teďka tohle jsme si udělali trochu prostor. Tak, uhni, ježužmarja, ty jsi tak špatný, to nevadí vůbec ničemu, to je v pořádku. Já jsem na to zvyklý. Tak, a teďka musíme tady udělat úplně brutální otočku. A já nevím, jestli se mi tady tohle povede, ale možná to bude fungovat. O můj bože, tohle je tak strašně klač. Prosím. Yes! Dal jsem to! Já vůbec nevím, jestli tohle bylo správný řešení, ale hej, moje řešení je správný řešení, protože určitě to funguje. Jdeme radši dál. Tohle je fakt strašně stresující. Ježiš, ne, tohle vypadá tak komplikovaně. Tohle vypadá tak neskutečně komplikovaně. OK, úplně první věc, která mě úplně napadá, kterou bychom tady mohli vzít, je tady táhle úplně za mnou. Protože tohle úplně asi nejjednodušší, co teďka můžeme udělat. Tak. A teďka si to takhle přitáhneme úplně celou tuhle cestu. A kam to dropneme? Dropneme to sem. O ne! To je blíčko jenom na jedno použití? To jsem teda mohl vědět dřív, ale.
Můžu? A oh, OK, nemůžu s tím zničit ten hrad, takže já budu potřebovat to jablíčko na ten hrad, jasný. Tak jo, pojďme ještě jednou. Mně to nějak nedává smysl. Počkat, aha, tahle mapa trochu pokračuje totiž. Tahle mapa není jen tak. OK. Dobře, s tím jsem možná mohl počítat trochu dřív, ale to vůbec ničemu nevadí, protože my se to tady takhle celé úplně krásně resetneme, protože jo, já už vím úplně všechno, co takhle budeme úplně přesně dělat, tak je potřeba to jablíčko hlavně teďka. Tak, teďka to takhle úplně protáhneme až zpátky. Počkat, tohle není dobrý, tohle není vůbec dobrý. O ne, tohle není vůbec dobrý. Ježišmarja, uhni, uhni podělanou, uhni s tím podělaným míčem. Ne, já sakra ten míč nemůžu nikam už dát. Tohle je špatný. Takhle jsem to neměl dělat. Já se vždycky do toho tak strašně zabotám. Tak jo, zkusíme tentokrát trochu jinak. Pojďme tentokrát takhle to přitáhnout. Tak, super. A teďka, o ne, já proč jsem tak musel zabočit debilně, můžete mi to vysvětlit. Tady horší, když ty něco trefíš, tak ještě ztratíš to cucátko. To je strašně nefér. Nic to uvědomuji. Můžu to do toho stromu narazit? Jo, můžu, OK, to jsem potřeboval vědět. Tak jo, mám tady úplně nový plán tentokrát, úplně to celý takhle protáhneme až celou cestu zpátky. Když tohle bude brutálně dlouhý, ale myslím si, že tentokrát by to teoreticky mohlo fungovat, protože mám tu cucátko úplně vlevo, teď mi na ní chybí poslední dvě, které jsou právě tady. Takže by to mělo fungovat na 800 000%. OK, tak jo, tentokrát to akorát nesmím podělat a musím to správně teďka zastrčit ten míč. Což možná bude trochu těžší, tak jo, uhnic, ty parchanté jeden. Oh yes, máme oba všechny! Už se blížíme pro vítězství. No jo, podívejte na to. Oh, konečně! Ježíš, svoboda! Svoboda! A oh, už konečně mám co chlastat. Já se strašně bojím na úplně další level. Oh, koko, kakako? Co to je? Finest taste? Aha. Dobrá, takže teďka jsem už asi očividně vyrostl a jsem trochu starší. Takže tenkrát se musím dostat dovnitř, do té ledničky nějakým zázračným způsobem. Akorát vůbec nevím, co teďka. Jo, tak tam dole mám otvírák, takže pro ní budu muset jít pro ten otvírák. Počkej, musím se teda probyslet tady tohle. Jak můžu otevřít tu ledničku? K čemu je vůbec tam to jablko? Můžu otevřít tu ledničku nějak? Jo. Jasně, takže takhle to otevřeme. OK, tentokrát to vezmeme takhle úplně z vrchu a potom zkusíme zničit ten talíř, protože mám pocit, že to je snad jediný způsob, jak můžeme dostat ten zbytek. Takže takhle to teďka natáhneme, pustíme to. Aha, tak ten talíř nejde zničit. OK, dobře, to je dobrá informace. Děkuji moc krát, že jsi mě tady tohle informaci řekl. Že se tady prostě hold musíme vlíct nějakým zázračným způsobem. Můžu se tam vůbec vlíct? Já mám pocit, že mám moc špekatou ruku na tady tohle. Nemůžu se tam vlíct, OK. Aha, takže to můžu zničit, ten talíř. Akorát musím. Ne, teďka jsem ho nezničil, teďka jsem to akorát víc podělal. Teďka jsem to akorát hodně podělal. Ježíš Maria, to tak strašně. Proč ten talíř tam musí být? Ten talíř je tak strašně frustrující věc. Počkat, já se ho dostanu. Já ten talíř dostanu. Oh yes, dobrý, už se mě to povedlo. Takže co teď? Teď co teď? Musím teďka nějakým zázračným, ježišmarja, ten Sejra mě ale fakt teďka hodně tady triggeruje. Dobrá, ještě zbavíme toho Sejra, že ten mě tady trošičku zavazí teďka momentálně, nebudu vám kecat. Takže takhle ho pěkně odděláme, dropneme ho třeba tady někam sem. A teďka si půjdeme pro jablíčko, yes, pro jablíčko budeme tentokrát a úplně to celý protáhneme úplně až dozadu a potom eventuálně se dostaneme k té naší popkole, protože tu přesně teďka potřebujeme, na tu přesně teďka mám chuť. OK, tak jo, teďka otočíme to, nebudeme riskovat, budeme prostě tady fakt jako opatrní, já vím, že jsem se zapomněl otočit předtím, mám jenom jeden život teďka, takže jestli to teďka myslím, takže já se fakt jako půjdu zabít. OK, dobrý, držím to. Počkat, co je tam to křídlo? Jo, to je jasný, tam se nemůžu dostat. Jo, dobrý, to byl let. Já jsem se úplně lekl, tyjo. O, oh, máme to! Dal jsem to! To je dokonalý. Ježíš, já tady tohle robiluju. Tak geniálně, jak vyrůstáš postupně. Já na začátku jsi štěsko, který se tu malou flaštičku s mlíkem a postupně se dostáváš k tomu, že chceš nějaký pivo jako nějaký starý týpek. Strašně se mi tady tohle líbí. Každopádně tohle ode mě bude oficiálně, že díky moc, že jste se dívali, jestli tam tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, určitě lajkujte, budu se to moc vážit, ale ještě jednou díky, že jste vydrželi do úplného konce a budu se vás opět těšit do dalšího videa. Tak zatím, čau!